Posloucháte dopolední radiožurnál. Mým hostem je dnes vítěz Czech Press Photo, fotograf Lukáš Zeman. Tak vás tady vítám, dobrý den. Děkuji, dobrý den. Budeme se bavit o tom, co jste vyfotil a jak jste to vyfotil, ale mě zajímá, co jste fotil naposledy. Naposledy teď jsem tady fotil budovu, která teda asi bude ke zbourání, bývalý Transgas. Zrovna teď, před pár minutami. Co vás na tom tak fascinuje? Ta architektura, mám rád tenhle styl architektury a je mi líto, že vůbec k tomu zbourání dojde, takže jsem si říkal, že ještě nějaká poslední fotka se může hodit. A to bylo ale plánované, ne? To nebylo záchvatovité focení. To bylo, že jsem měl ještě čas, že jsem tady byl dřív, tak jsem si tu budovu obešel a jen tak jsem si tam někde něco povyfotil. Vidíte, já jsem si myslela, že fotíte hlavně přírodu. Přírodu, ale samozřejmě příroda, krajina, architektura, to je spojený. Nemám moc rád lidi, takže se spíš věnuji takovým těm hmotným věcem. Lukáš Zeman je fotograf, dnes je hostem radiožurnálu. Jdeme dál. Posloucháte dopolední radiožurnál. Můj dnešní host vystudoval informatiku na univerzitě v Pardubicích. Po škole založil v tomhle městě reklamní studio s tiskárnou, fotoateliérem. Získal cenu Czech Press Photo za rok 2018 a to za fotografii, kterou vaše paní původně chtěla smazat. Je to tak? Ano, je to tak. V podstatě, když jsem tu fotografii vyfotil a ukazoval jsem jí na displeji, tak vyhrkla, Ježíš, on je mrtvej, to smáš. Ale na to konto já jsem jí teda řekl, že i když tak vypadá, že je lepší tu fotografii nechat, že se někdy může hodit a že třeba se díky tomu může zpropagovat právě to, ten neutěšený stav na Borneu nebo respektive na Kalimantanu, tak jak to tam teď vypadá, asi dál bude vypadat. Proč zrovna orangutani a proč zrovna Borneo? O té cestě jsme uvažovali už delší dobu, respektive chtěli jsme právě vidět ještě orangutany, dokud jsou vidět v reálné přírodě, nejen v zoologických zahradách. Takže to byl jeden z důvodů, proč jsme se tam chtěli vydat, ještě dokud ta příroda tam je a není to úplně zdevastovaný. Takže když se naskytla příležitost, tak jsme tam vyrazili. Máte nějaký seznam zvířat, které byste rád vyfotit? Nebo nějaké top 5 třeba? Každý něco takového má. Napsaný seznam asi nemám, ale samozřejmě mě lákají ty druhy, které jsou na seznamu ohrožených. To znamená, ať už takovýhle velcí lidoopy nebo další zvířata. Láká mě severní polokoule nebo i jižní pol, to znamená tučňáci, Falklandy. Podobně tam bych se jednou rád podíval. Ale jinak cokoliv, co se hýbe, tak si rád vyfotím. Vrátíme se zpátky na Borneo. To je skutečně místo, kam lidé za orangutany hodně jezdí. Jak vypadá takové focení? No, to je asi složitý takhle globálně říct, protože když tu cestu si začnete plánovat, tak najednou zjistíte, že těch možností je strašně moc. Ten ostrov je druhý, třetí největší ostrov na světě a vlastně vy máte možnost se buď to pohybovat v těch částech, kde jsou turisté, anebo si vybrat opravdu zapadlé lokality, kde teda ale to fotografování orangutanů je těžší. Takže my jsme si vybrali kombinaci, že jsme nejdřív vyrazili do toho národního parku, kde jsme se teda seznámili a kde byla jistota, že ty orangutani jsou, ať už teda čistě divocí nebo poblíž krmných stanic, ale rozhodně to nejsou nějaké zoologické zahrady, je to prostě otevřený národní park. Ty opice tam chodí, jak se jim zlíbí. A nebo potom teda máte možnost vyrazit přímo do džungle a třeba mít štěstí, že opravdu narazíte na čistě divoké jedince. No a podle téhle cesty, kterou jste absolvoval, co je správněji? Nebo co je, takhle, ne správněji, to ne. Co je jistější, když tu fotografii opravdu chcete? Záleží, jakou fotografii. Pokud chcete fotografii do Atlasu nebo někam na prodej do fotobanky, tak určitě vyrazit na nějaký ty místa, kde je záruka, že se tam prostě orangutani stahují a že tam dřív nebo později na nějakého narazíte. Je to příroda, je to nevyzpytatelné, takže i když třeba jsou tam sledování, tak nemusí zrovna v tu chvíli dorazit. Pardon. Ale pokud chcete mít opravdu divokou fotografii z přírody, případně z nějaké plantáže, kde je to rozporuplné, tak opravdu už musíte do těch míst, kam není úplně snadné se třeba dostat. No právě proto, že to není úplně snadné se tam dostat, tak člověk asi musí mít nějaký kontakt někoho místního, nějakého stopaře, průvodce, který ho tam zavede.
placená služba pravděpodobně? Je to placená služba, záleží potom, jak kvalitního průvodce máte. My jsme měli, myslím si, docela štěstí, že nás vlastně vzal i na místa, kam by asi se normálně nemělo chodit. Prostě jsme najednou běželi pralesem, protože věděl, že tam někde orangutan je, takže jsme se prodírali, ještě teď pomalu mě svědí z toho nohy, blátem, rostlinami, prosekával to mačetou a dostávali jsme se opravdu do míst, kam snad živá noha ještě nevkročila. Orangutan to je poměrně velké stvoření, které sice může působit dobrácky, ale nechtěla bych být přítomná jeho hněvu. Jak vás poučili, co se týče blízkosti, bezpečnosti, fotografování? Orangutani jako takový jsou snad mírumilovní, takže oni nebudou mít tendenci na lidi útočit. Čili nám říkali, pokud by se stalo, že by k nám přišel, tak máme zůstat stát, on nám prohledá kapsy, podívá se na nás, maximálně z té kapsy něco vezme, když zjistí, že to není k jídlu, tak to zahodí a půjde pryč. Rozhodně se nesmíme nijak bránit, nelekat se, protože on by nechtěl třeba ani ublížit, ale má takovou sílu v rukách i v nohách, když teda dokáže viset na stromech a skákat po stromech, takže by vlastně jedním trhnutím dokázal utrhnout ruku, i když by to samozřejmě nechtěl, protože, jak říkám, jsou to mírumilovná zvířata. Co kdyby vám vzal foťák? Tak foťák mám na krku připnutý nebo na baťohu. No to jo, ale to, volně to visí, je to přesně taková ta věc, která se dá z té postavy sundat. To nám průvodce, teda ani jeden z průvodců, které jsme potkali, tak nám neříkal, že by se snad to někdy stalo a oni spíš prohledají ty kapsy a si cítí třeba nějaký jídlo, sušenku a podobně, takže spíš jdou potom. Mně jde o to dilema toho fotografa, který ví, že má ten zásadní snímek v tom foťáku a teď přichází velká věc, která vám foťák odebírá, už ho nikdy neuvidíte. Tak ten foťák určitě by po nějaký chvíli zahodila, tam jde o tu paměťovou kartu, která pravděpodobně i pád foťáku ze stromu přežila, na těch jsou ty snímky, takže o ten foťák jako takový v tu chvíli asi nejde. Tu orangutanici s mrtvým mládětem, tu jste fotil tady v té divoké přírodě, nebo jste ji fotil v tom parku? Bylo to vlastně na kraji Národního parku, takže a nebylo mrtvé, bylo asi umírající, nedokáže, ani biologové místní nedokázali říct, jestli teda opravdu je mrtvé nebo umírající, takže nelze říct s jistotou, jak dopadlo, ale bylo to teda na kraji Národního parku, který je vlastně oddělený řekou od plantáže. A když člověk takovýhle snímek fotí, už ví, na co se dívá v tu chvíli, nebo prostě mačká tu sérii těch snímků a vlastně mu nedochází, že ta matka by mohla v úvozovkách držet mrtvé mládě? V tuhle chvíli, když jsem přes hledáček viděl, protože bylo to docela daleko, takže se to fotilo teleobjektivem, tak jsem viděl, že to mládě má tu polohu, která je vidět na výsledné fotografii a tam asi se dalo z toho poznat, že s ním něco není dobře. Takže proto jsem se na něj zaměřil, ale jinak je to spíš o tom cvakání a nacvakání prostě 20-30 snímků a potom následné vybrání toho nejlepšího. Fotograf Lukáš Zeman je vítěz Czech Press Foto 2018, vyfotil samici orangutana s mrtvým potomkem v náručí a právě vyhrál tuhle cenu. Překvapilo vás, že jste byl vybrán jako fotografie roku? Jako fotografie roku to mě teda velmi překvapilo. Ještě jsem k tomu teda vyhrál v kategorii příroda, věda a životní prostředí, kam jsem teda tu fotografii primárně posílal, takže tam jsem si říkal, je to silná fotografie, třeba by mohla mít úspěch, když potom byly zveřejněny nominace, byl jsem mezi třemi vybranými, tak jsem si říkal, tak tam určitá šance je, takže musím uznat, že tam jsem si trochu věřil, když jsem to nechtěl navenek přiznat, ale to, že bych mohl vyhrát celý ročník fotografie roku, to mě vůbec nenapadlo, takže po zveřejnění kategorie už jsem potom v klidu seděl a jenom jsem typoval, která z fotografií od kolegů vyhraje a najednou, když se teda objevila ta moje, tak to byl šok. Musí fotograf pronést nějakou děkovnou řeč v takovou chvíli, takové to děkuji, to jsem rozhodně nečekal, nebo něco takového? Musí, samozřejmě musí, takže na mě to bylo dvakrát po kategorii i celkově a opravdu v tu chvíli nevíte, co říct a obzvlášť, když to fakt nečekáte, nemáte nic připravený, prostě jdete tam s tím, že třeba to dopadne, třeba to nedopadne, takže nejsem ten typ, který by měl připravený proslov a tam už na tom pódiu pak není čas si něco rozmyslet, takže plácnete takové to děkuju všem a hotovo. Nikomu konkrétnímu jste nestihl poděkovat? V tu chvíli ne. A na tyhle výpravy jezdíte sám nebo vás doprovází vaše partnerka? Jezdíme se ženou dost často. Samozřejmě i jsou expedice, kam jezdím sám nebo s přáteli, ale takové ty větší většinou teda se dá řídit se ženou.
Tenhle pokus o Czech Press Photo, to byl první, nebo už jste do té soutěže někdy něco posílal a co to bylo? To byl první pokus. V podstatě to, to byl první proměněný platný. První a v podstatě to byla jedna ze dvou fotografií, které jsem tam přihlásil. A co vás tak napadlo, že to uděláte? Vyskočila na mě reklama, že je posledních pár dní na přihlašování fotografií, tak jsem si říkal, no tak byli jsme na tom Borneu, nebo já radši říkám Kalimantanu, a nějaké fotografie tam máme, je tam kategorie příroda, životní prostředí, to životní prostředí tam prostě je takové, jaké je, čili tam by si něco mohlo použít, takže tu fotografii jsem vybral, ještě k tomu jsem potom přidal teda jednu, která nebyla úspěšná, a přihlásil jsem asi 3 dny před tu závěrkou 2 fotografie. Co je na té druhé, která nebyla úspěšná? Na té je právě zdevastovaná krajina z letadla nebo letecký pohled, z dronu teda, kde původně byl primární prales, tak nyní jsou uhelné doly a je to vlastně skupina asi 20-30 dolů na pár hektarech, takže takový dost otřesný pohled. Planetu jsme docela solidním způsobem zničili. Má fotograf tu moc něco zvrátit nebo něco dokázat v tomhle ohledu? Má určitě možnost svou fotografií přimět více lidí, aby si toho všímali, což myslím, že tahle fotografie právě, a proto asi ji porota vybrala, že tahle fotografie to dokázala, že rozproudila debatu a ukázala, jak to vlastně jinde ve světě může vypadat. Lukáš Zeman je fotograf a vítěz Czech Press Photo 2018. Dnes je hostem Radiožurnálu. Vy profesionální fotožurnalista nejste. Já už jsem začala tím, že jsem řekla, že jste studoval informatiku na univerzitě v Pardubicích. Kdy jste dostal svůj první foťák? Jako malý, pravděpodobně to bylo od některého z dědečků a netuším, v kolika to bylo letech, v 5-6 letech. Co to bylo, praktika, flexareta? Byl to nějaký sovětský aparát, samozřejmě kinofilmový, takový ten automat. Potom samozřejmě po tátovi jsem dostal praktiku a s nástupem digitálních foťáků potom už jsem si začal kupovat sám. Kdykoliv je fotograf ve studiu, tak planou vášně takové ty Nikon nebo Canon, které fotografie jsou nejlepší a proč a s čím se nejlépe fotí, tak co vy používáte? Já používám Nikon. Od začátku jsem zastánce Nikonu, i když vím, že Canon, ono v podstatě nejde říct, která značka je lepší, je to o tom asi přístupu a o té vlastní preferenci. Mě víc vyhovuje od začátku Nikon a nemám důvod zatím měnit. Proč se ty dvě party do sebe tak pouštějí? Je to jenom taková dětská hra nebo kmenová příslušnost? Asi ano, bude to asi jako jsou příznivci jedné automobilové značky a druhé a taky si do sebe pořád ryjí, tak tady to bude to samý. My jsme se bavili o těch vašich výpravách, vy tomu říkáte expedice. Co je v plánu? Vydělá na tom člověk nějaké peníze, když vyhraje Czech Press Photo? Nějaké ano. Stačí to na tučňáky v Antarktidě? To rozhodně nestačí. Nehledě na to, že jsem řekl, že část peněz nebo peníze z výhry v kategorii bych věnoval právě na Kalimantan, na Borneo, aby z toho taky něco tam měli, ale ty peníze rozhodně nestačí na nějakou další větší expedici. Pokryje to určitě nějaké náklady, ale asi tušíte, kolik stojí objektivy, kolik stojí fotoaparáty a to jsou prostě velké částky. Kolik stojí cesta, domorodý průvodce a tak dále. No. Tomu rozumím. Ale přesto už jste říkal, že máte na seznamu nějaká místa. Ta Antarktida, to je poměrně takové vzdálené, nedostupné a na to bude asi potřeba hodně našetřit. Něco bližšího nebylo by? Něco bližšího, tak teď v lednu máme naplánovanou cestu do Bulharska na snad vlky a podobně, takže to je taková asi nejbližší cesta s partou fotografů. No a rád bych se podíval do Jižní Ameriky ještě, Pantanal mě strašně láká. Střední Amerika, pochopitelně rád bych se vrátil do Kostariky, kde už jsme byli. Afrika, to je taky studnice nevyčerpatelných možností a fotografií, ať už nahoře, dole, ve středu, takže těch lokalit je strašně moc. Patříte k těm přírodním fotografům, o které zakopnu, když půjdu pralesem nebo obyčejným lesem, kteří jsou tak důkladně zamaskováni a jsou tam na té číhané, že prostě nemám šanci je jaksi tak vidět? Důkladně zamaskován asi ne, ale samozřejmě, když chcete mít klounou fotografii, tak se nesmíte
ostýchat si lehnout někde, a takže pak je možnost, že opravdu v černém oblečení nebo v tmavě modrém oblečení jsem k přehlednutí, ale že bych měl nějaké maskovací sítě a podobně, tak daleko zatím nejsem. A chtěl byste být? Do budoucna třeba jo, ale to už je potom otázka toho, že se tomu člověk musí věnovat opravdu profesionálně, což já se zatím teda věnuju spíš zájmově nebo napůl profesionálně. Takže máte něco, co vás živí a tohle je vlastně svým způsobem hobismus. Ano. Co je nejtěžší na focení zvířat? Všechno. Je to strašně o náhodě. Zvíře si nenaaranžujete, nevíte, jestli přijde, i když víte, že tam to zvíře se ukazuje, že tam pravidelně chodí, tak zrovna, když vy tam jste, tak se tam objevit nemusí. Je to prostě o náhodě a být ve správný čas na správném místě. Řekněte mi něco o vlcích v Bulharsku, to mě zajímá. Výprava už je za rohem, evidentně je to dobře naplánováno. Já bych taky chtěla fotit vlky v Bulharsku, jenom nevím vůbec, kam mám to Bulharsku jít, na koho se mám obrátit a kde na nějakého vlka narazím. Tak tuhle cestu teda plánují kolegové Ondřej Prosický s Martinem Tomášem, takže ti, pokud byste chtěla vyrazit na vlky, tak kontaktujte je. Já jsem jeden z kterého pozvali, aby se přidal k ním do party a vyrazil s nimi, takže to plánování v tuhle chvíli nechávám na ně, jenom vím, kde budeme, co budeme, jaká je možnost tam fotit, jak se pohybovat, ale zatím jsem tam nebyl, takže ani nedokážu říct, jak to tam skutečně vypadá. A je to focení v nějakém národním parku nebo v rezervaci nebo vyloženě prostě půjdete na nějaká místa, kde člověk na ta zvířata číhá? Jsou tam kryty, takže vlastně jste v krytu a čekáte, jestli se tam to zvíře objeví nebo ne. Chtěl byste stát tváří v tvář, ať už orangutanovi nebo vlkovi nebo nějakému divokému zvířeti? Tak orangutanovi jsme tváří v tvář v podstatě stáli, tam v tom pralese to bylo tak otevřené, že prostě najednou šel kolem vás třeba matka s malým odrostlým, tak pětiletým mládětem, šli 2 metry od nás a prostě to jenom stojíte a koukáte a obdivujete vůbec tu nádheru. Bojí se člověk vytáhnout fotoaparát, že kdyby cvakla ta závěrka, tak se třeba to matce nemusí líbit, nebo jak to je to vnímání v tu chvíli? Je to možná pro ostřílené fotografy, to už je jiné, ale když takhle se setkáte s něčím poprvé, tak opravdu jste úplně paralizovaná, stojíte a čekáte, takže ani vlastně nemám pořádně fotku, i když byla tak blízko nás, pak mám jenom takovou rozmazanou fotku, protože samozřejmě v tu chvíli jsem nedokázal nic, no jenom jsem koukal, užíval jsem si ten moment. Užíval v tom dobrém slova smyslu. Samozřejmě. Užíval si krásy, nebo člověk si přece jenom řekne, no teď kdyby si po mně sáhla. Jak jsem říkal, orangutani jsou míru milovní, takže jsem neměl strach, že by nějakým způsobem měla tendenci útočit a prostě šla kolem a tak jsme ji sledovali a potichu stáli a nic nedělali. V tiché pokoře. Chodíte normálně po městě vyzbrojen fotoaparátem? Nebo fotíte na mobil třeba? Dříve jsem samozřejmě víc nosil fotoaparát, ale dnes, když už mobily fotí tak kvalitně, jak fotí, tak už v podstatě na běžnou chůzi nosím jenom fotomobil. A uznáváte třeba to, že by mohla být fotografie roku vyfocená skutečně prostě? Samozřejmě, proč ne? Nezáleží podle mě, čím je fotografie focená, ale jak zní, jak vyzní, co na ní je a jestli má opravdu co říct. Nějaké focení v České republice, tady doma, když člověk prostě si chce udělat radost, tak kam vyráží Lukáš Zeman? Krásná je Šumava, samozřejmě tam jsou i možnosti sledovat v rezervacích rysy a vlky, ať už teda na české nebo německé straně. A jinak tady, nebo tady ne, nedaleko Pardubic je, vlastně začíná Vysočina, takže i tam je potom spousta míst, ať už přírodních památek, ať už možnost vidět divoká zvířata. Vy jste, Lukáši, řekl, že nemáte úplně rád focení lidí. Ono to možná, já vás tak vnímám, že jste spíš introvertní povaha. Ano. A co vás na těch lidech tak nebaví? Asi ta komunikace s lidmi, respektive absolvoval jsem s Honzou Šibíkem jeho workshop reportážní fotografie, který jsem dostal od ženy jednou k Vánocům, a jeho pravidlo, když si myslíš, že jsi dost blízko, běž ještě blíž, to mě prostě nesedí a už nerad lezu těm lidem do soukromí. Takže to mně připadá jako takový už nemístný, čili radši zvířata nebo krajinu, architekturu a tak dále. Takže ta představa, že teď ke mně přiskočí, to je ještě na metr. Naprosto neúnosná. Mně se líbí ten fenomén, že i hobík v uvozovkách může vyhrát takovouhle velkou soutěž, jako je Czech Press Photo. Udělá to s ním něco?
Zatím ne, ono to přišlo v předvánočním čase, kdy je tolik práce v práci, že nemám pořádně ani čas si to nějakým způsobem užívat nebo na to víc myslet. Třeba to přijde po novém roce, až se všechno uklidní. No ale tak z okolí určitě rodina, to... blízcí, kamarádi, i ti, s kterými občas chodíte něco fotografovat, tak se ozývají. S čím se ozývají? No samozřejmě s gratulacemi a chtějí vědět, jak to vznikalo a jaký to bylo a samozřejmě chtějí vidět další fotky a podobně. Takže budete muset zapracovat na svých webových stránkách nebo na nějaké výstavě. Mě totiž zajímá, jestli si budete žít život tak, jak jste si ho žila, nebo jestli ten titul vítěze Czech Press Photo patřičně uchopíte a máte přece jenom nějaké plány. Rád bych ho nějak uchopil, myslím si, že na to mám celý rok nějakým způsobem to prezentovat, takže opravdu teď před těmi Vánoci to moc nestíhám. Počítám, že webové stránky si připravím pořádně, zatím teda je mám jenom takový dost na vodě, ale rád bych tu situaci samozřejmě nějakým způsobem využil, že by se ze mě stal profesionální fotograf, to asi ne, protože práci, kterou dělám, mám rád a zase nemám důvod jenom lítat po světě, když by mě to samozřejmě bavilo. Mě by zajímalo, co dělá vítěz Czech Press Photo 2018 před Vánoci, že má tolik napilno. No, jak jste říkala, mám grafické reklamní studio, mám tiskárnu, máme fotoateliér, takže teď chodí spousta lidí nejen na focení do ateliéru, ale samozřejmě příprava různých předvánočních akcí. Tiskárna teď jede na plné obrátky, takže to všechno potom nějakým způsobem skoordinovat není žádná sranda. Takže tisknete kalendáře, plakáty a do toho ještě si odskočíte na Radiožurnál, abyste udělal rozhovor. Přesně tak. Tak já si toho velmi vážím, děkuji za váš čas a ať se vám daří. Děkuji. Lukáš Zeman, fotograf, vítěz Czech Press Photo 2018, byl hostem Radiožurnálu. Lucie Výborná přeje hezký den. Ať se daří i vám. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.